Vítám vás, dámové a pánové. Máme tu novou sérii, tentokrát to je Hellblade 2. Já vím, že už jste si zvykli, že jsou jenom streamy, ale tahle hra mě zaujala, chtěl jsem si ji dlouho zahrát. Ona ta neže byla tak stará, je to starý pár měsíců, ale i tak jsem si ji chtěl dlouho zahrát. A je to vlastně, co nás čeká a nemine. Je to vlastně trošinku interaktivní film, to hraní tam za stolik není, ta hra není dlouhá, je to pár hodin, 5, 6, stropem 7 hodin asi herní doby. Máme tam naší herní hrdinku, hlavní hrdinku tam máme, no tu tam máme, a která má spoustu psychických problémů, nese si je v baťušku na zádech a chuděrka, no, na tom není úplně dobře, tak kde je citlivější, tak bacha na to. Holčina toho má hodně, uvidíme jak moc toho má hodně. Ta hra vypadá naprosto famózně, jako ta grafika je úplně... Je to na novém Unrealu, má to absolutně famózně. Ale to je k úvodu tak asi vše. A my se do toho pojďme pustit, tak hurá na to. Do I know you? It's been a long time. She made a promise to the one she loved. Dead now, but no less. A promise. Not one soul more would suffer as he had. She carries him in her heart. His death, his life, will drive her on. She will forge a purpose from his death, make meaning from the pain. And then the Northmen came again to our land, stripping us of our names, our lives, of everything that makes us who we are, beating and binding, taking us as slaves. These Northmen sail under a blood-red sign. Master. Senua will follow that sign. She let herself be taken, dragged in chains to their ships, so she can trace the poison to its source, find the heart, and cut it out. Stop the slavers. Keep her promise. Can drift off course. It begins as it ends. Alone in the dark. Oh.
survive she this. She will survive. Come on, get up, quick. She's too late. Shit. Please choose the day for the even when you're pulled by forces dim and vast, fate can stop you cold. But Dream has foundered with the ship. She must find a new light to steer by and find the next sign. Ten úvod byl celkem delší. Paní je slušně prdnutá už na začátku. Mě úplně fascinuje, jak mi ty hlasy šeptají každé do jiného ouška. Fakt jako hodně, hodně zajímavý. Ale dobrý, jak vypadáme, ukáž. Jako jí někdy potkat v noci v parku, třeba na Karláku, já bych nebyl happy. Já bych se asi schoval, protože tady naše slečna, halo, naše slečna neumí vylézt, halo, co to, já jsem čekal, že tady půjdu a tady vylezu, blokování, sprint, vyhnout se, fotorežim, tak halo, interagovat, jo, tak běj, ty potvora, to je. Blaho. Ne, já bych do toho úvodu neměl takhle remcat a smát se tady, to je vážná věc, ale... No, ale... No, já jdu, teda nejdu, nebo... Ale je zajímavý... Aha. Teda ta hra vykládá víc než já. Se mi Hron nemluv tolik, teď mluvím já. Ale ta grafika vypadá fakt parádně, jako ty skály mokrý. Jako vypadá to hodně filmově. Ale teda vůbec netuším, o co tady jde. Já jsem jedničku nehrál, přiznávám se. A Severani nás berou do otroctví, tak co my jsme Dánové a oni jsou Norové, nebo... Šplhej, no šplhej. Bláho. Tak šplhej. Ale teda jsem zvědavej, jestli mi tady celou hru takhle bude šeptat hlásek do ouška. Protože fakt je tam to hodně, ale vypadá to nádherně, ty bláho. Vypadá to fakt nádherně, ta hra. A přijdu se jako play Magor, jak to přehrá mě povídá a já povídám. Tak takhle ta hra funguje, rozumím. Rozumím, hro, rozumím, ale ty vlasy jako vypadají luxusně, což často vlasy v ousy ve hrách prostě jsou problém. A... Tak ale makej ženská trošku, ne? Ty bláho. Něco se mi asi děje. Co se mi to děje? Ne, já se nesmím smát, to je vážná věc, bože. Ale... Jo, když neznám tu jedničku, jenom vím nějaký to pozadí trošku. Najednou mi to vyprdne holku na pláži, která je... chuděrka hodně mimo a tady hodinu šplhá na skálu, do toho jí tam remcaj hlasy do každého ouška něco. Tak je to takový zvláštní. Já bych to měl brát asi seriózněji, ale to já plně
úplně neumím, tak uvidíme. Uvidíme, co s tím budem dělat. Tak už víš, plhej. Už jsem viděl titulky, který jsem si nečet. Protože mě to opravdě... Já nevím, jestli vás to třeba zajímá, ale úvodní titulky mě absolutně nechávají chladným a nezajímají mě jako na začátku. Já taky nezačnu video tím, že začnu žadonit o lajky a follow a suby. To začnu až po pár minutách aspoň, nebo ideálně ke konci. Ale... tady i ve filmech to úplně nemusím. No, co si budem? Jo, dobře, a už nás... Co to sakra? Hukot. Jestli to nevíte, tak tady máme hukot. Just to die among strangers. You... why did you come back? Did you think you had left me behind? I am always here. I won't listen to you! Wow. Her voice. Thought she'd left it in the past. Jako... ta audiovizuální stránka je kulervoucí, jako mé trencle za chvilku odletějí někam do vesmíru. Já jsem ještě malinko stlumil hlasitost dubbingu a tak nějak všeho, protože mi přišlo, že by mi z toho za chvilku prdlo. Bylo fakt jako s tím počtem těch hlasů, co na mě mluví a já mluvím, tak bych z toho asi neměl klidný spaní, takže myslím, že ty by to mohlo být lepší i pro vás. A tak dali jsme se takový úvod, kde nám jebká a bude nám jebkat asi vesele dál. A to mi kdo křičí, běž. No jdeď do rychle. Ty blaho, ale fakt by mě zajímalo, jestli celou hru, co je tady, je člověk? Jo, ten člověk, nebo kus člověka. Jestli celou hru tady budu mít ty hlasy. Protože je to... ještě jak každý mluví do jiného ucha, je to fakt takový jako... pomalu zneklidňující. Jo, fakt jako... není to úplně příjemný. Musím říct, že tohle se povedlo. Protože to byl očividně účel a... Počkej, já můžu s tím něco dělat? Můžu to nějak pohladit nebo... něco? Asi ne. Dobrá, jo. A kde jsou ty ženy, co můžu zachránit? To asi nejsou ty ženy. Ženy, jste to vy? Ten vypadá jako ženy. Jako jsem fakt zvědavej, jak to... bude T4? To je nějaká fejková čtyřka. No jak se budu soustředit takhle? Aha. Now find yourself in Midgard, the world of men. Do not think it any less dangerous for that. Your path has taken you far from home, across the boundless sea, and you must go on to the heart. Počkej, to mluví tady. Aha, tak jsem... Ježišmarja. Jak si to dát poslech, teda. Aha.
Your path has taken you far from home, across the boundless sea, and you must go on to the heart of this place. To the heart of man. You have seen how the Northmen journey out to conquer. And this is one of their lands. As icy dark as Niflheim, yet as fiery as Muspel. It has not long been cleaned, and they try still to tame it. OK, takže my budeme cestovat světy. Asi. Zřejmě. A teď bychom měli, Midgard by měla být země. Takže jsme, ale to nikdo je. No ale co s ním budeme dělat? Budeme mu do každého ucha postupně řvát nějaký věci, nebo já nevím. No uvidíme, co tady bude dělat. Já tam prostě poběžím a ono to nějak dopadne. Jako jsem fakt zvědavý, co tady... No. Všech, že se blíží, slouvili... vyhnu, jo, tady není jako stealth, interagovat, ne, tady není, a ticho hlasy, já tam běžím, bože, hlasy, ticho, já tam jdu. Jo, teď mě hlasy hejtí, tak jste normální. Moji milí, dřív řeknu, ať tam nejdu. Pak, že jsem to nestihl, jako what the fuck? Co to, jo. Klece, okej. Okay. Jako, mě tady skemnuli moje vlastní hlasy. Tohle už je fakt blbý, když se hádáte sám se sebou. Co máte udělat? A teď to vypadá už jako dlouho rozbitý, to nevypadá úplně čerstvě. No, nevím, co mám dělat. Já nevím, všechny pobít? To bych měl zvládnout velice dobře. Ale tak uvidíme, no. Ale hele, na mě mluví nějaký dvě ženský, každá do jednoho ucha, pak na mě mluví stín, pak vidím svého otce, pak na mě mluví nějaký můj asi bývalý milenec, nebo bůh ví kdo. Tyjo, tady Katka jako... Fakt na tom není úplně dobře. A já jsem zvědavý, až tuhle hru dohraju, jak na tom budu já, protože si už teď si přijdu takový jako... Asi jsem nikdy nebyl úplně normální, ale teď si přijdu ještě méně normální. Aha. A teď tam najednou máme máti. Jako... Pak to je už nějak moc hlasů. Já jsem zvědavý, jak to bude pokračovat tady s chuděrkou, protože i na začátku hry je varování, že slečna je hodně šibnutá, nebo psychicky nemocná, nebudem si z toho dělat úplně srandu, a že jako bacha na to, můžete z toho mít jako špatné pocity. Okej, okay, a tohle... Znám symbol, soustředím se. Počkej, já teď něco musím... Hledej. Je takhle. Jo, hej, ale to je hustý. Já to asi chápu, já se teď musím postavit dobře. A musím vidět ten... symbol, tak abych ho tady pokroutil. Ale tohle je fakt hustý, jak ty švihlý hlasy mi dělají tutoriál.
To je fakt to je hodně zajímavý. Sice mi už z toho trošku jebká, ale je to strašně zajímavý. Jo, jako já moc nevím, o co jde, jsem tady někde na pláži, jsou tady mokrý kamínky, mám tady sebou švihlou Káťu a co se tu děje? Nemůže to být třeba zbraň, nebo? Jedna říká, neposlouchej mrtvé, utíkej, druhý ucho říká, hledej přeživší, no tak jako... A najdu takhle něco? Tady nic není. Dobrý, tak čopujem dál. Co to? Já jsem se lekl, že to je nějaký human, co tady vlaje. Na šutrech. A tady se těch... Co? A jo, z nich jde nějaká černá špína. Ale tohle? A ty jsou všichni taky už dlouho mrtví, my jsou nafouklí. Tady to nevypadá, že bych s ním něco mohl dělat. Jo, jako tohle nevypadá jako úplně, že by to mohl být nějaký přeživší. To vypadá, že už to chvilku tak nějak hníje. Kam? A tady nikdo živej není. Bože, nefejkujte mě hlasy. Nikdo mě nepotřebuje. Co to? Tady podle mě ty mrtvoly s nima nic moc jako udělat nemůžu. Ty blaho, ale musím říct, že já normálně takovýhle podobný story úplně neprožívám, ale tohle je fakt takový znepokojující. Jo, hlavně díky těm hlasům, musím říct. Jako ty hlasy dělají hrozně moc. Jo! Nech mě bejt! Jak je normální, proč nějak bije? On mě hrozně byl, hajzl jeden. Počkej, jak nezasloužil si zemřít, teď mě schodil na zem a začal mě mlátit do obličeje. Mě, něžnou ženu. To jako... Počkej. Lehký útok, těžký útok, blokování a doč, jasně, to zvládnem. Tak ukaž, jdem se tady probojovat naší psychickou nemocí. Máme na to meč, to by mohlo fungovat. Tak ukaž. Ale... On mě nějak... Ha, vybitej budeš, blbečku. Ty blaho, ale frérka se s tím jako moc nepáře. Tohle je hustý, že člověk by čekal, že tady budu sbírat kytičky a hledat tady work-life balance a podobné věci. A ona tady přijde a pobodá. Jako, já s tím nemám problém. Mně se to... Já musím... Rychle pryč. Mně se to zamlouvá. Mně se to, musím říct, zamlouvá. Vypadá to... Co to? Nech. Puste mě tam! Wondinga mečem. Ježiš, pardon. Jako ale dobře dostal. Už něco polutit? Tady asi lutit nebudem. Tady to asi to není ten typ hry, kde bych si mohl jim jako vzít boty, šperky a prodat to v prvním městečku.
Co? A to není moje chyba, že tady umíráj. Káťo, buď normální. Za tohle ty fakt nemůžeš. Myslím, že ty otrokáři, že jim je celkem jedno, jestli tu seš, nejseš. Duch mě. Tak dělej něco. Aha. Oh, to jau. Ale... Jako týpeček... Týpeček se nezdá. Ty vole. A já se taky nezdám. Nezdám. Jako, nečekal jsem, že z toho bude takovýhle masakr najednou. Prostě švihlá typka na pláži. S miliardou hlasů v hlavě a v každém uchu dva. A já tady prostě celkem masakruju, to je... Zachraňuj. Tak je tu někdo? Nebo jsem jenom švihlej? Jsem švihlej. Ty bláho, tak tohle je mazec. Nechápu. Hlasy ticho, já jsem úplně normální. Halo, a můžu něco dělat? Ne. Wow. To je prostě snad jediná hra, kde jako takhle bojujete sami se sebou, kde dostáváte tutoriálové rady, které jsou špatný a fejkový a ještě jsou sami od vás, nebo ve vaší hlavě. Já můžu jít dopředu takhle, ha? Okay. Co teď jako? To je úplně nemoc z nových her, že vždycky, když k něčemu přijdete, máte to třeba otlačit nebo tak, tak vám to tam prompt, že mačkej tohle. A tady jenom frérka si na to dá ručičky a vy musíte to pomačkat. No tak mačkej. A tak třeba někoho najdem ještě, když to úplně nevypadá. Ježíš, tam nebylo. Mě zajímá, jestli fakt slyším hlasy mrtvejch, nebo jsem jim švihnutej. To je celkem zajímavá otázka a jsem zvědavý, jestli se zodpoví. Jestli jsem prostě jim nějaký polobůh. No, mám nějaký dar. Tady jako slyšet mrtvé a... Nebo jestli jsem se prostě zhroutil a můj mozek přestal fungovat tak, jak by měl. Ale asi budem jenom švihnutý. Asi to nebude dar, bude to prokletí. Aha. Ale on může něco dělat. Neutop se, ty vole. Mě tam držej! On mě drží! Ale, ne, proč mě jenom jebo... Hej, děcka, já tuhle hru asi normálně nedohraju. Tohle je fakt celkem drsný. Ještě se mi někdo směje, jestli se mi směje máti v uších, jako... Jako myslím, fejková máti, tady Káti máti. OK, doufám, že jsem neztratil meč. A neztratil. Ale je to vtipný, prostě jenom procházíte tady malinkým člunem a je z toho dobrodružství na pár minut zajímavý, jako.
co to? Bože, frérko. Co? Já vůbec nevím, co se děje. A teď nevím, co mám dělat. Když se přetlačujem. Ale píchat. Aha, to jsem asi měl uhnout. A dobré. A nevím, jestli můžu uhejbat a... Nebo... Au! Jsem asi měl uhnout tomu kopu. Jako i ten kombat, jako není to úplně akční, mačkáte těžký úder, lehký úder, kryt a úskok, nebo dodge, on tady úplně úskok, má to vyhnutí spíš fakt. Ale vypadá to sakra dobře, kdyby takhle vypadaly všechny nové hry, tak já se asi nezlobím, jako. Uzdo ty hajzle, já ti bodni do hlavy. Bože, ženská bláznivá. Aha. A dál? Potřebuji ho živýho, no tak to bude problém. Jo, sekerka a meč. Au. Ale jo, hele. Au. To není dobrý. To není dobrý. Je to dobrý. O, není? Mně se líbí, jak se vždycky zastaví a nechá si dát ten velký úder. Protože má úplně v háji. Stejně mi vždycky bylo záhadou, jestli v reálu vyšlo bojovat tady s týpkem, pokud má dvě zbraně, takhle, že má prostě meč podobně dlouhý, jako máme my, a sekeru, tak jestli by v reálu byla nějaká šance na výhru. Že mi to přijde hrozně OP, že má v obou rukou prostě bodátka a sekátka a my máme jenom v jedné ruce sekátko a bodátko. Mhm. Ještě má koleno. A to dáme. No, já tam takový haha. Jsi hoc. Wow, ale. Teď fajtím, teď se snažím. Jo. A přijde mi, že to jak už nedáváme. Já nejsem k ničemu, já se snažím. No jdu. On nějak... To začal... Nezačal to dávat, dobré. Posykal v obě ruce, tak je nesmrtelný, je svetovaný, nebo je to taky magor. Jako, pane, teď ho bodni, do chuja. Do chuja ho bodni. Au. Ty, au, ne, nech mi Káťu. Víc se mu rozřezalo ruce, teď by tam neměl mít takovou sílu, ne?
do toho bicepsu dostat. Tolik jako. No, podej. Ale. Už chcípni ty. Já myslel, on že má chcípnout, ne my. Já budu brečet. Kamenem do chuja. Okej. Tak sekej. Usekni mu ručičky. Chuja mu usekni. Něco, nohu. No, kamínek. Já myslím, že když má rozseklý koleno, že mě nikam moc nevezme, ale... Jako? Ok. Já myslím, že s rozseklým kolenem fakt se nedá nikam moc dojít, jako. Jako já to vidím, že závěrečný zvrat bude, že my jsme největší zloun a vraždíme tady chudáky, co dělají cestovku tady domorodcům a my tady vraždíme po stovkách. Ale ne, asi ne, ale tak jako uvidíme. Tady bych tomu příběhu celkem věřím, že to nebude jako v Green Hellu, nebo podobně, kde ten konec trošku zklamal, že tady to bude kulervoucí. Jestli tady něčemu věřím, tak je to příběh, grafika a audio. To je scary as fuck tohle, ale... What is it? You need to understand. You need to understand. Answer. It is my father's sigil. His father. Your father. Je jeho otce. Monster. He's here. Look at him. No. But this place is his. The people here are weak. They would not survive without his help. Uh-huh. Like you. Does she? Enough. Pobodej ho. Já si myslím, že vždycky, když by ho bodla, když bude mít blbý keci, tak by to pomohlo. Jo, počkej, my se ho takhle vedem sebou. Okej. Okay. A ta na to, že mu rozsekla koleno sekerou, tak týpek celkem čopčopuje. A na to, že... Ale ta grafika mě zase nepřestává udivovat, to je absolutně něco nádherného tohle. To... Wow.
A všechny pobudám, já to zvládnu, neboj chlape. Tak je otázka, jak moc on to tady zná. Je to pak nějaký pevnění. A dveře. Aha. Someone is suffering. Help me. You need to go inside. Já se bojím, že tam půjdem. Nabrečím. Ale on se toho taky bojí, jako co si budem. On poprvé vypadal, že není úplně ve svý kůži. A dobře. No to úplně nemám, ale... Co nám zbývá? Je to půjde přejít, ne? Nebo? Ale už celkem chápu, proč se o tom psalo jako o interaktivním filmu. Aha, určitě. Určitě, šéfíčku. Jo, protože těch míst, kde... Mně se to líbí. Jo, mně se líbí takovýhle hry. Nesmí být moc dlouhý, protože tohle je formát a jestli ta hra celá bude takhle hodně... že chodíme, bojujeme a posloucháme hlasy. Nebo jestli to bude podobný, jo. Třeba čekám, že tady bude trošinku víc gameplaye. A... No, nic nevidím. Kopečky hlíny, to jsou hroby, ne? Rohanský. Nic někdo nakrmil, ale... Jo, ale tenhle formát takovýhle... Droigar. Dobře. A čop čopuj ty blbečku. On se snaží zachránit svůj život tak maximálně jako... Ale... Tak ukáž. To bude uteklej, no. Co se mi to zase děje? To se mi nelíbí. Čím, ne? Co bych dělal? Na co teda jsem?
You're mad. He doesn't know. He doesn't see the signs. No, jsem švihlej. I am going in there. Nebo švihlá spíš. Pobodej ho. Pobodej ho. Pobodej ho. No. You're not. But we need him alive. He will try to escape. She has. Go on then. Tak co budem dělat? Do it. Don't let the rage get the better of you. The rage is coming. Aha. Just moments ago, he had to kill you. Wow. Ale stejně je zvláštní, že tady odejde bůh ví kolik kilometrů. A on ho plácne jemně mečem po koleni a on se tady zroutí. Jo, jako... Bude zrovna mít rozseklý koleno, jako s tím chodit. Nechtěl bych. Pak bych nechtěl. My tu něco vidíme? My tu vidíme ručičky. A nějaký zlatý nápisy, ale... Počkej tudy. Tak, nebo tudy. Takhle. Ano, pořádně to vyrví, že no. Ale co se tu sakra stalo? Vláho, kam se hrabe Resident Evil? Tohle není moc pěkný. Tohle není vůbec pěkný. Já nechci si vytáhnout ten mečík, abych měl o dost lepší pocit. O hodně lepší pocit. Jo, to je oheň. The Northmen raided your village. They enslaved people. They took Dillion, your beloved Dillion. They killed him, Sindel. He died because of them. Do you remember? Jo, oni mi zabili Milance. To by možná dávalo smysl, proč jsme, Ježíši Kristova noho, proč jsme tak švihlí, ale... Jako nepřijde mi, že by to byly nějaký démoni, co tady pobyli, on má v sobě normálně nějaký házecí oštěp nebo něco takovýho, nebo tyč, bůh ví co. Že jako nevypadá to úplně, že by tu bylo něco nadpřirozeného, jak co jsem si myslel. Pátuji, že tu byla velká banda magorů. Ježiš. Jo, vypadá to tady tak jako... krávě usekli hlavu, super. Mně přijde, že to akorát byli jiní seveřani, co tady... prošli a... všechno zmasakrovali. Ej, já zase něco slyším, teď se něco děje. Něco slyším. Bohužel tady s naší frajerkou nikdy nevíme, jestli je to reálný. A nebo má nějaký halušky, no. A bohužel já mám taky pocit, že se vracím na začátek z nějakého důvodu, že tady jsme špatně odbočili a prošli si to kolem dokola a... Je to přesně tak, no. Tak zkusím jít barákem zpátky. A ty hlasy, fakt je to znepokojující, jak prostě sam furt něco vám někde něco povídá někdo. Tak to je prostě úplně... Aha. Ty vole. Hodně slušná banda magorů to tady navštívila. Aha. Wow. Face the past.
Dobře, a tu musím někde teda najít ty značky teďkon. A uvidím to pořád, nebo to musím držet? Já předpokládám, že teď musím prolíst tu vesnici celou a najít kliky háky. No, kliky háky, a jsou to kliky háky. Hele, to je něco, to vypadá, že je. Možná. A? Tady vypadá, že jsou piči. Ha! Jo, máme první část, takže teď musíme... Jasně. Najít zbytek. A to jsou hezký hádanky, musím říct, že tohle je příjemný, tady to. A mám pocit, že tady něco bude, ne? A co máme najít? Máme najít... Nepáš je odsaď úplně. Dobře, a teď potřebujeme ten pravej kolík. A to bych čekal, že bude někde tady. Mhm. Bože, proč musíme být tak jebnutý? Ale tohle vypadá... Že to má být do jakýho úhlu? Můžeme uvidět, podle mě musím ze zhora to vidět. No jasně, to musíme obejít teďkon. Jo, ale tohle je příjemný. Jako... Trošku, i když takovým zvráceným způsobem, mi to připomíná Laru. Jo, tam má sice větší přednosti a asi víc sexy kostýmek. Ale je to podobný, máme silnou, nezávislou ženu. A nějaký její dobrodružství. Zkoumáme věci, hledáme věci, řešíme hádanky. Je to trošku teda maličko jiné, ale... Lol. Ale jo, dobré je to. Já jsem fakt moc netušil, co od téhle hry čekat. A je fakt, že tenhle zážitek se popisuje blbě. Haló? Čím tu zasli? Wow. A co se mi tu teď stane? Máti? Asi, zřejmě. Hej, dobře, já. To slyším, já to slyším až. A slyším i to, co neslyším. Ty bláho, no tak pojď mi. Pojď mi, hro. Já se bojím, že tady budu mít zmasakrovanou rodinku v baráčku, že tady nic hezkýho nepotkáme. My jsme v takovém psychickém stavu, že asi nespomínáme úplně na to hezké. Tak dej. Zrcátko. Ok. Nevím, či mi to pomůže zrcátko úplně, ale... Dobře. Wow. Remember what they did to you. How your village burned. Oh. Tak podej. Au, musíš kombatit líp.
Teď se soustředím, bože. A já musím něco udělat asi s tím zrcátkem, ale co? To fakt jako netuším. Mě to říká soustředit se, ale jako... Počkej, použij zrcátko, no ale jak? Počkej. Pohyb, kamera, interagovat... Soustředí... Jo, fokus, jasně, takhle. Ale no tak to mám očkat všechno jako najednou. Nebo... Moc... Jo. Okay, zrcadlovýho... Týpka... Se musím soustředit. Rozumím. Jo, on se... Asi... Čas se zastaví mi přijde, když to držím. A můžu... Jo, a on je najednou drsná. Oho. Nice. Ježišmarja. Jo, já z toho musím uhr... Mhm. Au. Ty bláho, teď mě zabije. A já nemám nutný zrcátko. Ani nevím, jestli tu jde umřít, teda popravdě. A... No, to je dobrá otázka, můžu tu zhynout, ještě v nějakém zrcadlovém světě. Nebo nemůžu. Jsem zase kde, pro boha. Jsem úplně jinde, celý od krve. A vůbec netuším, která bije. Tohle místo znám. Takže jsme zase úplně někde jinde. Hustý. Fakt hustý. Každopádně, ale paní tichoučko, já povídám teďkon. Každopádně, tohle bude pro úvodní díl všechno. My se uvidíme zase příště a... Já fakt nevím, za jak dlouho se mi to podaří dohrát, jako píšou 5 až 7 hodin, tak uvidíme. Uvidíme, ono možná záleží, jak dlouho se zaseknu s nějakou hádankou, jo, to máte 10 minut tady, 10 minut tam, ale bude to určitě nějaká menší série, nebude to mít 50 dílů, 20 dílů, to určitě ne. A já doufám, že se vám videjko líbilo, že tady Káťa vás okouzlila svým šarmem a svou normálností a svýma pohledama. Jestli jo, tak tam hoďte ten like, odběr, já budu za všechno moc rád, nahází tam komenty, jo. Já si zachrastím jako správný žebrák, no a uvidíme se příště. A jak hele, děcka, zatím se mějte a čau čau.